Vás všichni zdravím. V dnešním díle se budeme věnovat knize od Gabriela García Markéze Láska za časů cholery. Proto jsem ve své ilustraci vyobrazila tři srdce a vyhádejte, které srdce patří které postavě. Láska za časů cholery Gabriel Garcia Marquez Doktoru Chuvenalu Urbinovi bylo 81 let, když při záchraně svého papouška, jediného zvířete, které u nich doma nebydlelo na černo, spadl z mangovníku. Jeho důvtipná žena mu ho pořídila potom, co se jednoho dne příšerně rozčílil a řekl, že do jejich domu už nepáchne nic, co nemluví. Styď se, hanbáři, zavolal na něj doktor Urbíno, když papouška objevil. Papoušek mu odpověděl jeho vlastním hlasem: Ty jsi hambář, hambatá, doktore. Jeho žena, Fermina Dazová, naopak zvířata prosazovala, ať už to byly kočky, psy, opice, ptactvo nebo anakonda. Doktor se vždy upokojoval myšlenkou, že mezi touto odpornou havětí je jeho žena nejen nejkrásnější, ale i nejšťastnější manželkou. Jejich svazek trval více jak 50 let. Nešlo už ale o lásku, nejbrž o pohodlnost. Posledních 20 let spolu neměli sex a za tu dobu je postihla i jedna doktorova aférka s rozvedenou černoškou. Když se Fermina Dazová stala vdovou, Florentino Ariza jí ještě ve smutečných šatech připomněl, že čeká půl století na tuto příležitost znovu jí vyznat lásku. Fermina, pobouřena onou znesvěceností domu, kde stál pach smrti stále na Prahu, rozkřičela se do všech světových stran a Florentina z domu vyhodila. V noci se pak přistihla, že vzliká více nad ním než nad smrtí svého muže. S Florentinem se rozešla v jeho 22 letech, a dnes, 51 let, 9 měsíců a 4 dny poté, to udělala zase. Poznali se, když jí bylo třináct. Po dvouletém dopisování jí Florentino požádal o ruku. Souhlasila pod podmínkou, že ji nebude nutit jíst lilky. Psaníčkoví milenci byli ale odsouzeni k osudu jim neblahému, a totiž, že byli odděleni. Ferminin otec chtěl pro svou dceru víc. Sestra z licea, kde Fermina studovala, objevila milostná psaníčka. Ovšem jejímu otci řekla, a ten se rozčílil a nechal okamžitě odvést svou sestru Eskolástiku, Fermininu Tetu, která se o ní od malička starala a byla pro ní jako vlastní matka. I když se ji Fermina snažila poléta vypátrat, už se nikdy nepotkali. Když otec viděl sílu a rozhodnost, se kterou oba milenci stojí proti němu, odvezl i dceru k její sestřenici Hildebrandě. Udělal však chybu. Telegraficky informoval bratra své zesnulé ženy a díky tomu si telegrafista Florentino zjistil, kde Fermina pobývá a v dopisování pokračovali další téměř dva roky, než se vrátili zpět do města. Stačil jediný pohled Ferminy na Florentina, aby si uvědomila, že vše byla pouhá iluze a vztah chladně jedinou větou ukončila. Florentinovi to podlomilo kolena. Ponořil se do smutku horšího než smrt, do smutku z nenaplněné lásky. Ve městě řádila cholera. A protože se otec obával, že postihla i Ferminu, nechal zavolat doktora Chuvenala Urbina. Ten potvrdil, že jde o pouhou střevní nemoc, ale setkání s Ferminou se mu stalo osudným. A i přes prvotní ferminino odmítání se nakonec vzali a odjeli spolu na 16 měsíců do Evropy. Florentinova matka mu naordinovala cestu za prací. Na lodi, již cestoval, ho uprostřed noci zatáhla neznámá žena do své kajuty. Dalo se říci, že ho znásilnila, a tím přišel Florentino o panictví, které si střežil pro ferminu porušil tím svůj slib věrnosti a spustila se vlna vášně, které propadl. Celé roky utápěl svůj žal v klínech nejrůznějších dam, služek, vdov, mladých i starších, bílých i černých. Zatímco u Urbinů doma měla žena po deseti letech manželství měsíčky i třikrát do týdne. Leta plynula, přišly i odešly občanské války, cholera a stovky žen. A během těch dlouhých let se Florentino mnohokrát letmo potkal s Ferminou i jejím mužem i dětmi. Chtěl se stát boháčem. Pracoval u svého strýce Lva 12. v říčních paroplavbách, přál si být Ferminy hoden. Byl horlivým básníkem, proslaveným psaním milostných psaníček, ba dokonce obchodní dopisy psal ve verších. A celý život čekal na tuto chvíli, kdy doktor Chuvenal Urbino zemře a jeho korunovaná bohyně s věncem z gardéní na hlavě bude jeho. A stalo se. Florentino a Fermina už si znovu nenechali vzít to, co před padesáti lety. Svoji lásku.